Stacionární radary, které jsou umístěny na několika místech ve městě, brzy znovu ožijí. Radnice si chce došlápnout na řidiče, kteří nedodržují povolenou rychlost a ohrožují svým chováním chodce. My jsme ve městě už jednou dobu měřili rychlost pomocí stacionárních radarů, ale bohužel to bylo tenkrát vyhodnocené jako, že ne zcela v pořádku v souladu se zákonem, takže jsme měřit přestali. Nicméně znovu se k tomu problému vracíme, a to z toho důvodu, že na řadě ulic řidiči skutečně 50 nedodržují, nedodrží dokonce ani 100 a jsou schopni tam dělat závody. Je to tak, že nebudeme měřit proto, abychom získali peníze, v žádném případě. Jedná se o to, že chceme zvýšit bezpečnost. Takže první místo, o kterém uvažujeme, je tady Vápenice, kde je jedna škola vedle druhé, a pokud tam někdo jede nepřiměřeně rychle, jsou tam zastávky autobusů, ve kterých vystupují lidi, tak je to opravdu nebezpečné místo, takže to je úplně jako první na nejvyšší příčce, kde teda pokud k tomu dojdeme, tak tady jednoznačně se měřit bude. No a dál jsou to Brněnská. V podstatě je to, i když už je trochu jiná, je to Volkrova, je to ve Vrahovicích u školy a je to tady Plumlovská, která je teď tím, že je zúžena a jsou tam nadělané parkovací místa, tak je přece jenom pro ten průjezd bezpečnější. Nicméně někteří řidiči jsou schopni hlavně v nočních hodinách tam opravdu dělat, tak jak říkám, závody. A přece jenom, když někdo jde, nebo to nečeká, nebo vychází, jsou tam různé hospody, jsou tam noční kluby, když někdo vyjde a vběhne do cesty, tak se může stát. Takže z tohoto důvodu k tomu budeme znova přistupovat. Prostějov odkoupil radary od společnosti Czechradar, která je v minulosti městu pronajímala. Řidiči tehdy překračovali povolenou rychlost i více než trojnásobně. Výjimkou nebyli například řidiči, kteří projeli v 5 odpoledne Kojetínskou ulicí rychlostí 165 km v hodině, nebo v nočních hodinách po Brněnské rychlostí 173 km v hodině. Podle náměstkyně primátora Raškové by se mohlo měřit i v nových lokalitách, kde bude ale nutné radary nově vybudovat.